Sáňky borový, pěkný autobus, moc hezký. Ty plechy už držej pohromadě jenom díky těm malůvkám tadyhle. Tak to švagrův autobus, Škoda 706 RTO, řečený erťák, je v lepším stavu a podotýkám, že funguje coby včelí úl. Šede past, ty prahy prohnilý, hele, gumy už minimálně rok bez vzorků. Hlavně či mají láno a lékárnička, trojuholník a tak dále. A nemá výfuk, je tam navařený starý hasičák. No, to mně se líbí. A ty už jdi do prdele, debile. Ovšem teda ten vnitřek, to jste ještě neviděli. 2 bary, hajzlík, televize, tohleto, tamhleto, 6 litry chlastu. Hej, tady je postel. Hele tady. Co je? Asi tu někdo blinká. No, čest, nejdu později. No, bohužel ne. No, jen tak, já byl ještě na obci pro odborné knihy, ale o tom nechci mluvit. Tak vás pěkně vítám na palubě. Čestík. Soudruh poradce mého soudruha poradce. Pán z televize. Tak vy se mi líbíte. Ne, že bych si vás chtěl vzít, už jsem ženat. A jak dobře víte, 2 manželstvím jsou trestné. Prejže, trestná. To je 2. Dovolte starému muži, aby si sedl na své místo. No, tady je to nejblíž k hajzlíku. Že prázdný autobus ho mě vyhodí jinam. Ještě, že nemává zdravotním průkazem, lajdák. Už jste viděli naši ozvučovací aparaturu? Vida, hifi, to je šálek mého čaje. Proboha, starý nedoceněný eurofon. A stařičká polská unitra. Vida, takové poklady. A ten zvuk. Podívej, kvetorůže, podívej, kvetorůže, podívej. Chcete si to zkusit? Pojď. No tak je co zlepšovat, ale jinak, vida. Ne, tak jedem někam nebo co? Tak podívejte se, náš autobus umí mnohem, ale pokud si myslíte, že umí jezdit bez řidiče, tak to vás mohu ujistit, že nikoliv. To je dobrý. Autobus bez řidiče. No, řidič nepřijde, včera prý měl nějakou nehodu na pouti nebo co. A co pak? Nějaký problém snad při produkci s motorovou pilou, nevím, to je minulost, haleluja. Tak kdo z vás je abstinent? Drahoš, veď vole. Tož to ne jedině snad inženýr. K službám. Náhodou jsem si loni vyřídil osvědčení na autobusy. Švagr to včelstvo stěhuje. Chápete, kvůli vyššímu výnosu medu. Drž klapačku a jeď. Už mi z těch keců drnčí hlava. No a mě nezbývá, než poprvé připít na naše společné dobrodružství. Vlasti české třes se. Zemák výjíždí. Ty vole, to je mazání. Máte každý souseda, kdo chybí, ať se přihlásí. Ať se přihlásí. Je, tak tohle nevydržím, já jsem pověrčivý. Ale radši bych snes fialový kouzlo, než jet s těma glínama. To je zajímavé, v sobotu se nic nedělá, číst v toři se může jen ukazovátkem, zajímavé. Tadyhle Chanuka, to už znám, ano, Macesi, tak je zajímavá výrava. Je tam takových pár forů, ale zajímavé. Že podívej, zajímavý úkaz. Komunista se pomalučku obrací zase na jinou víru. No tak to bychom mu měli trochu pomoct. A nějaký ten for přidat, ne? Maňás, pojď sem. Řekni Zbrožkovi, že jestli chce být opravdický rabín, jo, takže si nejdřív musí to. A pak hned to děláme, jo? Hele, ale nenápadně. Nejdřív provedeme malinký testí a uvidíme, jestli se chytne starý mečoun. Hele, nedá si někdo vepřovej řízek z prasete mrtvýho? Ne, díky, já nechci. Prase je nečisté a není košer.
A máme ho. Maňa, zdi a řekni mu to. Hele, já jsem slyšel, že když někdo chce být rabín, tak musí být Vážně? Tak to je zajímavý for. Počkej, to byla strana, myslím, 149. No, je to tady, detailně popsané. Zastavte, já musím. A proč chodí ke stromu, když tady má hajzlík? Ty, co on tam dělá, to jsem neviděl. No co by tam dělal? Vošahava? Ty vole, on tam tu borovici snad skvaluje. To je prase. Prase je nečisté, šálom vole, haleluja. Hele, neznáte někdo nějakého mohela? Možná ho budu potřebovat, vole. Promiňte, ale jak vidíme pěkný strom. A to nevadí, tak někdo má rád holky, jiný zase stromky. Ovce jsou milé. Zkontroluji si dnešní poštu. Nemá někdo perořízek? Nemá někdo perořízek? Škoda, nejspíš bych ho mohl potřebovat brzo. Přátelé, křižovatka ve tvaru Y. Mám jet doleva nebo doprava? Je doprava. Nyní, čiže na dálnici je doleva. Na dělnici doprava, koko. Doleva. Doprava. Doleva. Doprava. Do prdele! To hovado to smrklo do betonového sloupu. Kam čubíš? Nevezeš včely? Nemohli jste se shodnout? Volil jsem tedy zlatou střední cestu. Prouza, až ty dostaneš rozum, ty si odpočineš. Hlaste ztráty. Chybí Zeman s Maňasem? Tak těm jsem to přál od začátku. No nic. Jdeme na stopa. Ráno nás náčelník určitě zabije.